David Šimunek prohrál v prvním kole hlavní soutěže turnaje kategorie Futures v Jablonci nad Nisou s Matějem Vocelem po setech 3-6 a 2-6. Davide, jak jste viděl dnešní utkání? No, v podstatě mě se dneska vůbec nedařil servis, takže na tomhle povrchu, když v podstatě máte servis, já nevím, jestli jsem měl 40-50%, tak v podstatě není moc velká šance ještě s Matějem, který v podstatě hraje výborně a jeho servis lítá kolem 200 km za hodinu pořád. No, takže myslím, že servis byl největší slabina moje a v podstatě asi byl to jeden z rozhodujících jako aspektů toho zápasu. Na začátku se zdálo, že jste oba nervózní a byly tam i nějaký breaky. Matěj se z toho vzpamatoval dřív, z té nervozity, zdálo se. No, tak já jsem pořád byl jako docela špatný z toho mýho servisu, že mi nešel, ale v podstatě nedokázal jsem to pustit z hlavy, tak jsem se v tom utápěl. Matěj dobře zaservíroval, potom mě ještě jednou breaknul, já jsem tam udělal pár chyb na svém servisu a zahrál líp. No. A nebyl jste trochu unavený ze včerejška, přeci jenom jste odehrál nejdelší zápas dne, a navíc jste vlastně byl na kurtu až jako úplně poslední. Ne, to určitě nemělo, jako trošku mě bolelo rameno, ale to určitě nemělo vliv na moji hru vůbec, jako v podstatě na únavu jsem necítil vůbec. Kde byl podle vás zlomový moment toho utkání? Asi ten druhý breakball, kdy v podstatě jsem měl 40-15 na svém servisu, chtěl jsem tam zahrát na gamble, kraťas, to vůbec nevyskočilo na tom povrchu, což jsem v podstatě měl vědět, už jsem tady hrál třetí zápas. Takže to byl asi zlomový moment toho zápasu. Jak jste viděl druhý set? No, velmi bídně, protože v podstatě jsem si dvakrát prohrál servis, ani jednou jsem ho nebreaknul. Špatně jsem servíroval, zkoušel jsem ještě změnit něco na servisu, házit to vejš, nevyšlo to, nezlepšil jsem ten servis a moje hra ze zadu se taky trošku rozpadla, takže to bylo to špatný ten druhý set. V Čechách se budou hrát ještě 4 futury, kterých z nich se zúčastníte? Tak příští týden do Opavy nejedu a další 3 futury bych si chtěl určitě zahrát, uvidím, jestli se dostanu do kvaldy nebo ne, tak když se dostanu, tak určitě pojedu. Děkuju a hodně štěstí, ať se vám daří.